Stop the car! Vypadni! Tak vypadni, kurva! Ty vole, Dave. Vidíš tu značku? Nevidíš. Musím za tím autem, vole. No tak jo, no. Přijetě. Jak je mám přijet, když jsou dodavci? Tak střílej! Počkej, počkej, počkej. O kurva. Fucking worthless. Že? Jsi spawnul do toho auta. No, já nemůžu střílet takhle. Nejde. Dobrý, nebyl to civilista. Ale i tak by ho zabil. Co kurva? Jo, vole, žije ty vole. What the fuck? Ale tenhle to nepřežil. Poor guy. Nemají tam stát. My jsme dobrý komando, ty vole. Pojď, jdem. Kurva! Vyřešeno. Teď se musíme s tím debilem několikrát popovídat. Ježišmarja. Pojdej se s ním. Nemůžu mluvit během konfliktu. Ty jsi vůl. Ale kulák. Cože? Kde? Tady mají kulák na tom. Ježišmarja, na to se vyser. Tak vezmeme tenhle. Jo takhle, no tak to. A kam pojedem? Co máš za úkoly? Nic. Deník. Spasení. No, ten. Dostaň se k mizérii. Já tam zatím jedu. Jo, to je nejbližší. Au, kurva, to byl zvuk. Au, co to je, kurva? Jsi debil. Já, ty jsi mi stoupnul do toho. Že si můžu vyrobit nějaký dej. Už ne. Proč ne? Ne! Kurva! Já jsem zahodil svoji zbraň omylem a potom jsem neměl nic. Zasraná brokovnice. Kdyby hodně. Je tě třeba do ksichtu, ty jo. Já! Ještě 6 sekund, musíš přežít. How is this possible? Já tak klikám. Jo, ono nás vede se na tu sochu, proto ji budeme zničit. Ty si pamatuješ tu? Tuhle část. Jo, jo. Ta by pro něj byla ochotná zemřít. A ta mladá dívka, která konečně zase toužila po životě, Ježíš Maria. Tak už tam vyleje, ať můžeme skočit dolů a nezabít se. Nepochopitelným pádem ze 100 metrů.
Oh shit. Já ti nevěřím. US Marshal, tak z koho čať můžu jít za tebou. Teď se mi nabídnul quest pomáhat a chránit, zachraňte rukojím. 12 ze 14. Skočil jsi už? Jo. Když otevřeli čtvrtou pečeť, slyšeli jsem hlas čtvrté bytosti, what the fuck. A hele, jsem spatřil mrtvolně bledého a jmeného toho. To je citát, vím, že o mě povídají kde co. Fate seedová. Super. Super, fakt super. No hele, no. No, ta scéna Far Cry 3 byla drsnější, to jsme se aspoň probudili ve skutečném masovém hrobě. Co to je, kurva, za... Motička. Aha. Špatně. Mm-hmm. Výborně. Aha, to bys mě to neudělal. Já mám mi píská kuku. Aha. No, padák. Zvedneš mě? Vážně. Musím počkat až... AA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 
Pič. Proč jedu až dolů? Co to kurva bylo? Počkej, tak už nejezdí, ale... Hele, rosomák. Aaaa, no pič. Nice. Co to bylo? Ne, naše auto. Koukni, jak má nízko ty kola. Plamenomet, který nemůžu vzít. Já no, nechápu proč. Oj, oj, oj. Jo, ty vole. Z tohohle bude dobrá kompilace. Jedem. Chcípník, potvoro. Serem na ně. To bych řekl, když jsem to hrál poprvé, tak vždycky jsem si dal nějaký úkol, protože jsem se na něj vybavil. A když jsem k němu dojel, tak jsem vystřelil všechno munici. To byl civil. No a teď jsem ho nepřejel. Přejel si ho, vole. Ne, nepřejel. Civil jsi to byl zachráněn a on umřel. Jo, díky, že mi děkuji, že jsem ho ustrazil. Tohle je novej díl Gymkany. Gymkany. Nevím, jak se to vyslovuje, ty vole. Já si z ty písničky pamatuju jenom Only You, vole. Vrtulník. Jo, jo, já vím. Oh, shit. To jsi posral. Au! Super. Do prdele, ono to na mě spadlo ještě. A! Co se tam stalo? Hele, ty svině, jo? Uklidni se. Teď jsem viděl, jak jsem měl uříznout tu ruku, ale... Mám tady vrtulník, akurát nefunguje. Škoda. No, jsme, naštěstí jsme kousek od toho. A nemáš aspoň luk? Ne. Já nemám víc slotů na zbraně. Takže ty máš jenom jednu zbraně. Mhm.
Ne, můžeš mít dvě zbraně. No já vím, jakože dvě zbraně, jako pistoli a tu, že jo. Jo, tady jsou ty... Chytek, je tady EPG. Já vím, ti máme střelotý. Vážně? Sindle. Bacha, až trefíš hlavu, tak na tebe nejspíš spadne. Tak ji uhni. Jo. Ještě hnátu? No prdele, ne? Prdele. Kurva! Jo, říkám. Ale mě zabili ty týpci, co stáli za mnou, no. Tak. Mě taky brž. Já nemám zbraň. Cože? Kurva, vem tu pistoli, ty demente. On nechce vzít tu pistoli. Je tam sniperos. Kurva. Z jaký strany? Jo, aha. Dale. Do píči. Já nemám tu. Tak jdeme dovnitř. Já nemám lékárnu. Ty debile, jdu ty pistole. Tak ale máš toho, že jo? Ty si až prdě, že mám otevřel ten parád. Au. Kytička. Really? Jo. Tak jdeme. Oh, nice. Což tam? Jo. Stoj, musíme to tady zničit. Dobrý. Chcete pomoc, paní? Ne, nezabij jej. Udělám já. To udělám já, ty. Máš někde point? Nemám. Nevím, proč jsme se tam rychle teleportovali. Teleportovali. Tak to bychom zase nezničili tohle, že? Au! To byla civilistka! Do prdele! Tam stály tři animáci a já zabiju civilist. Co je? Jak jsem se tady ocitnul? Chce nás píchnout. Vakcína proti covidu. Au. No a teď nás začipovali. Jesus Christ, you scared the shit out of us. Hey sheriff. Couple didn't make it back. Boy said anybody grab Burke? Grady supposedly, but where the hell is Grady? Pepa Mengele. To je taky taková sekta. První je, co musí udělat, že vyrobej placky. Je tady notísek. Test přejetého zvířete potvrdil moje nejhorší obavy. Cože? Tak jdeme. Kam chceš jít? Ha? Fejt je to... Au! Co to bylo do hejzlu? Co já vím.
Jsi šovar. Skoro jsem si počkal, až vyběhneš. Co tady zvete? Jak oni tady běhají úplně zmatený, ne? Já jsem mohli chtěl dát nějaký skill, abych mohl něco vyrábět. Neříkej mi... Uneš? Uneš? Tak jo. Kam se střelil? Počkej, vybacha. Leč. Je to v pohodě. Nerad tu věci řeším takhle, ale nedala mi na výběr. Jo, mohli jsme přeskočit, no ale... Co máme teda za úkol? To by trvalo moc dlouho. Nevím. Ohoho. To děláš. Pozračil jsi mi to. Dej mi tam ten. Dej mi tam ten. Doběhni k tomu. Na. Au. What? Dělej, pojď k tomu člunu. Jo. Au, au. Kurva. Do prdele. That was a good idea. Vážně. Sráči jedni. Allahu akbar! Kurva. Zabil jsem někoho. Hotovo. Zrušil jsem někoho tím letadlem. Jo. Nice. Já jsem viděl, jak ty jsi do toho narazil. A co? A normálně se začal rotovat ve vzduchu prostě. Tak dělej, pluj! Pluj, loďko, pluj! Co je kurva, proč to neplave? Joj, dík. Zastřelil jsi civilistu, by the way. Já, ne. Jo. Ne. Jo. A tak proč pro mě střílel ten civilista? Kolaps přichází a žatva začala. Není se však čeho obávat. Chyba. Ztratil jste připojení k hostiteli. Aha. To je strašné. Kooperace, chcete svým partnerům provovat spíš blablabla, jo? To. Tohle je zajímavý site. Zkuste vypnout hru a zapnout. Počkej. Počkej, zastav tady bude auto. Mhm. Sounds like to je odpaluješ ty nebo někdo jiný? Já ne. No, tak už tady není auto.
Super. Tak, to je hejzo. Aj! No, jsem mu chtěl dát pěstí. Pilotuješ? Tak pilotuji. Proč já? Já nevím, já to nevím. Já taky ne. Tak jo. Vezmu na sebe zase to břímě, jsi uvevnitř? Jo. Ale já jsem změnil marker, zkus se tam doletět, já si tam potřebuji převezmout luk. Jak tam je ty zbraně, tím zbraním? Walker Texas Ranger, au. To je debil, on nemá jak hraníčku zase. Co tam děláš? Já? Jo. Přijdem ty. A je tu ten letadlo. Jo, jsem down. Jsem to tady celý vystřílel. Ale proti, já jsem ti pomáhal. No to jo. Co to tam vybouchlo? Bruce, za to, že jsme nebyli odhalený, tisícovka, nice. Ještě něco k tomu? Najděte losího soudce, tak seš kokot, ty vole, co to je, jako. A není to nějaký člověk? No, to doufám. Já si myslím, že oni před tebou utíkat nebudou. Právě. A. Ah. Neutíkej taky, no. Tady je, to je on. Nabij to! Ještě má přes polovinu života. Jo, ty ho můžeš marknout. Tím ho odhalíš. Kdo je ten skutečný? Ale. Nabij to. Bacha. Alespoň budeme mít kůže. Tamhle běží, to je ten, co hoří. Ano. Je down. Oh yeah. Tady mám plno. To divný. A vystřílil jsem tady všechny náboje.